Čus, čus, čus! V tomhle videu ti ukážu zrychlený průběh Photoshop artu, který jsem vytvořil pro kamaráda. Po 7 letech aktivního užívání marihuany se rozhodl pro změnu, na kterou bude vzpomínat ještě hodně dlouho. Art jsem pojal přesně podle situace, ve které se teď nachází. Jsi na mém kanále poprvé? Pokud ano, tak pořádně promasíruj like button a budu rád i za odběr. Teď si ukážeme obrázky, které jsem pro tuto montáž použil a teď už se můžeme posunout k samotnému Photoshopu.
Tak a tohle je finální verze. Máš nějaké výhrady nebo otázky? Napiš mi je do komentáře. Všechny mé arty najdeš na mém Instagramu copysmart, tak tam hoď follow, ať ti nic neunikne. Přeji ti krásný zbytek dne a uvidíme se u dalšího videa.